Takže čau veselí, vítám vás u nového videa. A už mám skoro 11 500 trofej. A takže to dneska možná uděláme. Tak dobrý. No. Hele, je nějaký nový? Není. Kouknu se. Hele, už se tady Angel. Je něco v shopu? Pojď něco free v afarkách. Sakra. No, trošku se mi to začíná, trošku se mi to seká, tak... No, ale 5 kreditů, to bude dobrý. Natočím. Jo, dobrý. Uděláte to už? Tak já nevím, kde se to jako udělá. Hello. Halo. No, konečně. Ježiši. Půlka videa o tom, jak beru kredity. Soci krásu. Soci vole. Tak udělal se to už? Konečně. Tak. Kádu na to. Pokud myslíte, že Grom je slabý brawler, tak já za něj umím docela dobře. Já chápu, proč se mi to tak seká, protože já jsem na malý Wi-Fi. Tady je Bibi. Tady pak to bude, to je blbý start. Musím nabít tady útku. Pojď ještě jeden hit. Dobrý, potom. Chcípni. Do prčit. Já jsem teď přišel ze školy. Jsem si ještě rozehrát. A tohle byla špatná hra. Já si vezmu toho, asi Rika si vezmu. Nebo já si vezmu. Na tady tu mapu bude dobrý. Asi Píro. Píro je tady jeden z nich, z mýho účtu, jeden z mých nejoblíbenějších postav. Zase! Zase se to tak seká! Já se vám ozvat, se to nebude sekat. Ježištyjo. Tak se asi... Tak já to spouště znova tu hru. Tak nečte se ta hra už? Mám plnou Wi-Fi, tak co je? Konečně. Já to zkusím. Ne. Prostě ne. Ty vole. Tak já jsem, až to zase bude. Já zkusím asi knockout. Tak jo. Když to vyhrajem, tak se otevřel Stardrop. Jo. Ale máme 2 házecí, to je pozitivní věc. Takže nás nebudou moc takhle
Takže my můžeme tady takhle. Dobrý, dal jsem tu 2 hity. Delicious damage. Takže! Tady. Ty dostaneš hit. Co děláš, Piper? Piper, co děláš? Dobrý. Tak ta by měla dostat, ale mega rechty třeba teď. Jo, je pod ní. Tady je Piper. Na tu gadgetu nebudu dávat, ona vyskočí. Kámo, na tohle si dávej pozor. Dobrý, má hit. Tak já tam hodím tu ultinu. Alka. Jenom rychle. Tady takhle, tak ty chcípneš. Jo, no, babi, počkej. Počkej. Tak já tady jenom rychle otevřu start drop. Nic moc. Tak lidi se zpátky v bravku. Tak jdeme si dát ty 3 hry. Nebo 4, já nevím. Dáme si asi 4 hry. Záleží na tom. Jo, záleží, protože pak budu mít ranket. Si musím vylevlit Mortisem na 9. Hlavně budu mít Stardrop a to mi může něco padnout taky. Dobrý. Tak to jsem trošku pokakal. Teda vůbec ne. Kámo, on tam má Groma. Akorát, že neví, jaký jsem já Grom. Kámo, to nemá. Kámo, tak, ale on hezky. Ten Colruyff je dobrý, hodně dobrý. Nastříhej. Jo! OK, ne, já tam půjdu pak. Ne, babi, teď ne. Omlouvám se, babičce, za to, že jsem takhle trošku... Kámo. Tak to bude strašný. A útku. Tak pojďte. Tak chvih. Co, já se ale nehýbu. Ne, kámo, ty bych se hýbal třeba. Tak bych to vyhrál. Jo, dobrý, mám to. Kámo, hlavně nechci pětě. Tak pojď to! Kámo, to jak jsem tam podal? Ten Grom. Jo! Tak to bylo ale ofous. Tak 3 hry už jenom. Já nevím, jestli 3. Zkusíme to. Zkusíme dát jenom 2. Pesi otřenou sám. A teď najednou to Legendary a jenom teď mi padá ten Leon, kámo. Tak to bych chtěl. Nebo Frank. No, mám házec. To je docela výhoda. Vůbec mě teď netrefila třeba. Tam vůbec jsou to špatný. A to vůbec. Kámo, on to netrefí! To s jakýma kámo dementama jsem se spawnul. Netrefíš teď.
tebe. Teď. Ty, já jsem fakt úplný dement. Já s tím nebudu už hrát. Neříkej moje jméno, když točím. Babi, nech toho teď. Jo, dobrý, už hrám. Pardon. No. Proč já netrefím? Dobrý, trefil jsem ho. Hashtag winning. Bam. Musíme zahnat. Zahnat je musíme. Kámo, přesně takhle. A pojď ultina. Úmocný hit. Come on. Kámo, chsypni. Tak my je mega dáváme třeba. Dík, kámo. Crowe dal si poison, dobrý. Kámo, to jako. I am in chocolate? Why? What are you doing? Tak pojď. Tak tě dostihne. Dostihla tě. Bacha na to, bacha na to. Bacha, že hrajeme ze šíma debil. Tamhle jsou. A to jak třeba? Tak to bylo dobrý. Už jenom hru jednu. Kámo, škoda, že ze mnou nejde. Ten Crow byl dobrý. Ale, jo. No. Jo. A proč si bere tyka, kámo? No to bude asi profík za tyka. Jenom kdyby se mi to třeba nasekalo náhodou. To ne teda. Takový atmosféra dneska, ne? Kámo! Proč třeba? Kámo, jo! Dobrý Japoní. Tak tady hrajeme docela s randomákama. Tak, dobrý. Kámo, teď bych jim tam nasázel, kámo, i 10 střel. Tak to máme určitě vyhrané. Tak tomu. A teď jsem finální star drop. Pojď. Tak tady bude asi konec videa. Čau.